možná, že bych se kousek jako vzal, jde. Jo, Ondra by ti určitě dal. Ne. Sakra. Ty babičin koláč. Takže suchá má sušenky s tou trávou. Do prčic! Do prčic! Počkejte, holky, počkejte! Počkejte! Je tady jítro. Nazdar, Dani. Co pak se děje, drahuško? No. Měla jste hodně těch sušenek? No. Jo. Výborný. No jo. Jak se cítíte? Já? Absolutně božský. Jo, to je skvělý. Hele. Holky, nemám. Musím odejít, než přijde sucháč, sakra, musím. Je sucháč, no jo. Já mu taky někdy říkám sucháč. Zdeně, pojď, budeme se učit v domácím prostředí. Pojď. Holčičky, přijde. Pojď, si, no je, pojď. Zbalte to sami. Dejme ještě sušenku. Ano, dám. Děťátka. Ano. Jdeme, pojď. Dejme sušenku. No dám, doma. Tak to bude veselo. Celý pořad exkluzivně na Vojo.